Jestli někdy vlastní svoji vlastní minizo, takže i s miniaturníma zvířátkama, protože přímo tady přede mnou mám momentálně miniaturní zoo, kterou si můžeme krásně upgradeovat a můžeme to tady prostě pořádně řídit. Hned za 10 dolarů to tady můžeme kompletně koupit, takže uvidíme, co se tady nám tady udělá. Schválně koupíme tady nějaký krmítko nebo co to tady je. Ne, počkej, my jsme koupili lva. OK, tak to je mega hustý. No a už tady přicházejí první zákazníci, kam to je lev, ale jak si moc takhle, proč se tam točí do kolečka? Jakože to vypadá velmi dobře. Všichni se chodí koukat na lva Alexe. Takže takhle dělá, pokud se vám to video líbí, tak chtěl byste, abych tu hru dokončil až do konce, tak samozřejmě hoďte like. Počkej, kam ten lev odešel, jo, protože on nemá maso, OK, takže musíme tam dát maso, protože on má hlad. Teď mi teda maso krásně doplnili, takže já si samozřejmě vezmu masíčko, tady ti ho krásně dám. No a najednou všichni koukají, že jo, lev Alex je venku, bude nějaká show. A za to já právě získávám právě hezky ty peníze, takže super. Žma, co jsi to tady udělal, Alexi, kam to vám dát do hájete hnus? Takže lidi, pojďte se do popisku videjka na merch, na to budu extrémně moc rád, když se na něj mrkněte, takže koukněte na něj. Na něj pojďme se mrknout tady na další výběh, koupíme za 60 dolarů další lokaci. Potřebuju samozřejmě sebrat nějaký peníze, protože jak tak koukám, ty mám 170 dolarů, to je docela dost. Když potřebujeme právě další zvíře tady, a já vůbec nevím, co to je, ty ukazují to tygřík. No když teda ne, že moc jako tygr to nevypadá, spíš to vypadá jako takový retardovaný tygr, ale tak jako žádný problém, že jo. Ježišmarja, Alexi, co jsi to tady provedl, rychle to musí dát pryč. Já jenom doufám, že si potom tady budeme moci najmout nějakýho týpka, který se o ně bude taky starat, protože abych to nemusel dělat kompletně všechno jenom já sám. To by bylo taky docela dost naprd, kdybych to já furt neustále musel dělat, takže doufám v to. Alex tam udělal zase tyho nějaký věci a to pak nebudu říkat, lidi, to je hrozný. Další věci zatím koupit nemůžeme, teda jako mám na mysli jako další výběh, což je velká škoda. Místo toho ale bychom si mohli možná koupit další možnost, kde můžeme mít teda další maso, protože to tak jako asi vidím. A dokonce si můžeme upgradeovat i speed, ty krásy, na 6,5, no tak to ale asi nebudu, to by přijde celkem jako zbytečný. Hele, pojďme si tady teda dát dva tygry, dva lvy, budeme tady mít teďko dva lvy, máme tam dokonce lvici, tak to je super. A nově si nám tady otevřela nová lokace, kde si můžeme koupit normálně nějakýho týpka, který mi tady bude za mě jako pracovat, což je super. Konkrétně si můžeme koupit feedera a potom i dokonce cleanera, takže tyhle ty dva týpky, kámo, potřebujeme na 200%, prostě musíme si je koupit. Já ti říkám, že já si na ně našetřím peníze a instantně beru, jak to prostě půjde. Ježišmarja, zloděj! Týpek mi chce ukrát mýho tygříka, teda lvíčka, kurňa, nech to! Nic takovýhleho, kámo, prostě jako, že by tady někdo bude brát moje vlastní lvy, který jsem si koupil? Co to je? Super, už máme 970, takže instantně můžeme jít koupit teda nějakýho prvního našeho týpka. Tak já to vidím na to, že koupíme asi feedera, protože to je věc, která mě moc nebaví. Takže tady máme prostě týpka, který mi neustále teda bude jako těm zvířatům dávat právě nějaký to jídlo. A no, já budu muset se bohužel starat o tady tyhle ty kálence. To mi bohužel žádný další týpek zatím jako neuděláno, což je teda velmi, velmi špatný. Ale co se dá v tuto chvíli jako asi jako dělat, že jo? Nic s tím jako neuděláte. Já to ale vidím na to, že si koupíme teda další možnost, kde může být teda další maso, protože tuhle tu chvíli teda jako to maso vůbec jako tam jako nejde, no, jak to říct, jako prostě potřebujeme ho víc než normálně. Vy jste další zloděj, tentokrát mi krade mýho tygříka. Ne, nic takovýho, kámo. Nazdar, bum. Pěkně, přes hlavu. Můj tygřík je můj tygřík, nebude mi ho nikdo brát, hej. OK, už máme teda 800, takže pojďme instantně investovat teda do toho cleanera, protože ten cleaner se fakt bude hodit. To ještě aspoň teda jako někdo mi tady bude čistit právě ty moje klece, nemusím to furt neustále teda jako dělat já a já se můžu jako by teďko, jak to říct, mrknout na nějaký další věci. A hlavně doufám, že ten cleaner bude dávat ty kalence, hlavně neustále jako do těch odpadků, jo, že by potom tady neudělá třeba nějakou hromadu, to by bylo hodně špatný. No jak já spíš cítím teďko momentálně asi z vedlejší místnosti, že nikdo mě tady udělal kálenec, že jo, holky? Takže nejen ve hře, ale budu to muset po videjku taky se sbírat, tady to je hrozný. Tak či tak, za 400 si můžeme otevřít úplně kompletně novou lokaci, což je evidentně něco s kuřatama, což já v tuto chvíli teda vůbec nevím, z co go. Necháme se jakože překvapit, protože 400 už máme, takže mrknem na to. Já si myslím, že to bude spíš jakože možnost, kdy můžeme mít další jídlo, ne? Nebo co takového. Ne? Jsou tam slepice? OK, tak to by mě třeba nenapadlo a za 500 je tady další výběh. Jo, a nebo odsud tam budeme právě neustále dávat ty slepice. Jo, ne, tak ono to je jídlo. Kámo, my chováme normálně slepice na to, aby jsme je potom tam dali. Ježíš Maria. Hele, teďko přemýšlím, kde já mám svýho tygra.
on mi ho někdo ukradl. To si děláte legraci, ne? Já na má chvilku nedávám pozor, najednou mi někdo ukradne tygra, no co to je tohleto? Jako dobrý, no, tak jako kdo tohle měl sakra čekat, no má si myslím, že nic ani neukázalo, ani o tom nevím. Pořádně jsem se teďko snažil vydělat pořádný prachy, aby jsme tady nemuseli tak nějak extra čekat. A máme teda možnost koupit tady ten kurník. Já reálně nevím, co to je, podle mě. Počkej, my tam teda budeme dávat kuřata, jo. Počkej, takže vezmeme teda ty kuřata. Můžu tady je teda sem dát. A můžeš mi říct, co tady teda bude za zvíře? Za 450. Já potřebuju 10 coinů. Ježišmarja, já omylem přejdu přes ty křídej výběh a hned instantně beru tady nějaký ten kálenec zase. Ježiši. OK, hele, 650 dolarů máme, takže pojďme to vyzkoušet schválně, jestli jako teda se mi tady teda ukáže nějaký zvíře. Co to bude teda? To je hyena? Chápu to dobře? Mně to má přijít, jako kdyby to byla hyena. A hyena má ráda evidentně asi prostě tyhle ty suchý kuřata, nevím. No, vypadá to asi na to, což je docela zajímavý. Počkej, mě vážně někdo teďko krade prachy? No, opovaž se, kámo, pojď sem ty zmetku. Dobrý, no, tak to bych teda nečekal, že mi dokonce budou krát i prachy, tyjo. Je velká škoda, že v této zoologické teda jako musíte fakt docela dost jako čekat, než vyděláte nějaký jako peníze, abyste se ještě tak mohli hejbnout dál. To je teda fakt škoda. A hlavně, že se vám to pomalu, ale jistě všechno odemyká, že to celkem docela dost trvá, než se vám to odemkne. Mějte, já se dovolím kru ten speed, ať jsem teda trošičku rychlejší, když no, moc teda fakt rychlej nejsem teda, no. Oj, teď máme docela, no ne, máme úplně minimum peněz, tak co to je? Po jednom dní jsem zpátky, já jsem si dal trošku pauzu od té hry, pak jsem to sestříhal a zároveň jsem si říkal, hele, je to celkem docela dost krátký videjko, pojďme natočit ještě další pokračování. No, spíš mě šlo o to, že prostě to video je fakt jako krátký, že prostě jsem si říkal, že proč to prostě neprodloužit. Zároveň jsem teda vydělal hromadu peněz, mám tady 3400 coinů, což je fakt úplně totálně šílený, ještě se berem samozřejmě další prachy. No a my bychom zároveň teda mohli konečně udělat nějaký ten upgrade. Já bych to viděl možná v tom, že bychom si najali nějaký nový lidi. Mohli bychom najmout teda cleanera, feedera, takže tyhle lidi by nám teď měli úplně totálně dostatečně stačit, hlavně teda ten cleaner je teda celkem docela dost potřeba, protože teda fakt jakože těch hnojů, co tam je, tak je to tady šíleně moc. No ale zároveň teda máme ještě 1500, takže bych to viděl na to, že bychom teda to tady nějak pořádně upgradenuli. Upgradeneme to tady právě v tom, že bychom tady teda měli mít teda další místo, kde se spavnou ty slepice. A zároveň bychom tady teda měli mít asi nejspíš grill, ve kterém bychom asi nejspíš to tady mohli třeba i potom prodávat, předpokládám. Já jsem odemkli teďko nový dvě lokace za 600, za 600 pade, jo, takže to by mohlo být celkem fajn, ale pojďme teda zkusit ten grill. Já jsem zvědavý, jako co to teda rádě udělá, protože jestli nám to ogrilluje právě tyhle ty kuřata, tak by to mohlo být docela jako dobrý, ne? Ale nevím, co s těma grillovanýma kuřatama pak budeme dělat, no, to se ještě jako uvidí, no. Nicméně, ale já si jdu otevřít teda další lokaci. Pojďme si otevřít třeba tady tu lokaci za 650. Nevím, co tady teda bude za zvíře, ale to se dozvíme a doufám, že hned. Já samozřejmě vezmu tady ty dvě grillované kuřata a pojďme je teda dát tady do tohohle feedru. No a za 500 teda můžeme koupit nějaký první zvíře tady, vypadá to... OK, to je jak nějaká tyjo, polární liška, to vypadá velmi pěkně. Pojďme tam teda dát ještě tím pádem další kuřátko, no, dej si kuřátko pořádně. Počkej, počkáme si, hezky sežer kuře a já ti hezky tam ještě doplním. Ale vám nechce to kuře, to je hrozný, já se tady jistě takhle piplám a pak to nikdo nežere. Nicméně v mém teďko případě já bych to viděl asi na to, že bychom teda našli dalších 650, abychom si odemkli teda další lokaci. A potom si teda koupíme samozřejmě zase další zvíře v tom. Počkej, go to next zoo? Co to tady vidím? Proč mi to tady teďko ukazuje, že můžeme jít do nějaký jiný zoologický? Říkáme, že to je jako River? Ne, to máme jako novou lokaci, kterou si můžeme úplně kompletně tady zase vylepšit. Hej, tak ale tak to je mega dobrý, to jsem třeba jako, že si právě myslel, že třeba jako potom se to tady nějak jako třeba vylepší, ale tohle to je hustý. A docela dost by mě zajímalo, k čemu jsou sakra tady tyhle ty věci, jako tohoto by sakra bude jako vydělávat, nebo jak to mám jako chápat, protože zatím to teda na to vypadá, že tady máme jako takovouhle trávu, kterou když sebereme, tak tu potom asi, ne, tuhletu trávu využijeme na potom krmení. Zajímavý, ty krásu, velmi, velmi zajímavý, ty krásu. OK, no, takže takhle to teda máme. No a já v tomto případě teďko potřebuji teda 600, pokud to dobře chápu, abych si otevřel další lokaci tady. Což 600 teda v tuto chvíli jako nemám, takže se musíme vrátit do té zpáteční zoologický, protože tam se mi neustále jenom vydělávají peníze, že jo. Tady tam v té lokaci nový, tam se mi nevydělávají vůbec. Spíš to vidím teda na tamtu zoologickou v tom případě, že když uděláme tady úplně totálně všechno, tak pak se tam prostě přesuneme, jo. Už tady prostě nebude co dělat. Teďka, jak tady nedokoukám, tak já tady vlastně mám i takovouhle minimapu, na který
který já vlastně si můžu koukat, co tady vždycky jako bude. Takže, co tady máme? Tygra, lva, to víme, hyenu, měl jsem pravdu. Tady máme vlka, takže to není žádná polární liška, což je celkem škoda, je to vlk, ale tady stále nevíme, co to je, takže já to jsem celkem zvědavý, co tam bude. Jakož máme 650, abych to viděl teda na to, že bychom teda koupili tady tu poslední lokaci, ať už teda víme, co tady teda máme nebo nemáme, mě by to fakt strašně zajímalo. A co to? OK. Taky to chce gidlovaný kuřata. Podle mě, jestli to náhodou nebude teda taky nějaký další vlk nebo něco v tom stylu, protože mě to tak teda reálně přijde, ale můžeme se pát na mapu. Medvěd je to! OK, no tak to chci, já chci medu na 100%. V tom případě ale musíme našetřit docela dost teda peněz, jak jsem se na to koukal, takový tady teda je. 500, no tak počkej, tak to není za stolik. Normálně na pohodu, prostě tady nazbíráme a máme to. A ano, jako vždycky, zase mi tady někdo ukradne nějakou tu lvici. Zapomeň, prostě moje lvice, nikoho jinýho. Myslím si, že když by mi toho medvěda, tak by to mohla být docela dobrá ochranka, co? Ale nevadí, ale pojďme koupit teda toho medvěda a uvidíme, jak bude vypadat. Jej, kámo, tak ten medvěd vypadá fakt jako docela dost vtipně, teda vůbec se vypadá jako reálný medvěd, ale to vůbec asi nevadí. Píš mi to přijde jak nějaký medvídě, než jako úplný medvěd, teda no, čumem celkem. No, já bych to možná viděl na to, že tady bychom to lidi dneska ukončili. Pokud se vám videjko líbilo, tak určitě hodte like. Jestli chcete pokračování, dejte mi to vědět v komentářích a uvidíme se ještě někdy příště. Zatím, čus.